Vědci z Učené společnosti České republiky žádají vládu, aby prodloužila nouzový stav a s ním spojená protiepidemická opatření. Obávají se růstu epidemie COVID-19 kvůli variantě Omikron. Kabinet Petra Fialy chce případná další opatření probírat 29. prosince podle čerstvých dat o Omikronu z Velké Británie. Podle vědců je ale prodleva nadbytečným rizikem. Víc už teď řekneme s Liborem Grubhoferem, místopředsedou Učené společnosti a ředitelem Biologického centra Akademie věd. Dobré odpoledne vám přeju. Dobré odpoledne vám také přeji a všem divákům. Proč je tedy podle Učené společnosti potřebný nouzový stav? Chtěl bych říct, že to stanovisko jsme vypracovali někteří signatáři z vedení Učené společnosti a domníváme se, že právě ta desetidenní lhůta, kterou oznámil pan ministr Válek, je nepřiměřeně dlouhá a že vlastně značí jakési liknavé jednání v této veskrze velmi vážné záležitosti. A ke všemu tedy ještě to jednoznačné odmítnutí pokračovat v nouzovém stavu je též něco, s čím se nemůžeme vyrovnat, protože to opět oslabuje protiepidemická opatření a manévrovací prostor v rámci těch protiepidemických opatření. To, že vláda má k dispozici pandemický zákon a že může v případě zhoršení situace velmi rychle reagovat, to je sice pravda, ale my dobře víme z loňského roku, jak nemilosrdně přesný je postup původce pandemie a že nová varianta Omikron, která už ovládá a která už začíná převažovat v některých západoevropských zemích, nutně přijde k nám a my s tím musíme počítat. A čím dříve začneme s tím skutečně seriózně počítat, tak tím spíše se vyvarujeme velmi nežádoucího dopadu někdy v půlce ledna příštího roku. My slyšíme, že vláda chce reagovat na data z Velké Británie. Vy na druhé straně mluvíte o liknavosti, čili z tohoto úhlu pohledu, v čem ta liknavost spočívá? Nemá podle vás smysl čekat na data z Velké Británie, nebo ta data budou i dříve? Jak tomu rozumět? Jednoznačně nemá cenu čekat na nějaká oficiální data právě z Velké Británie, protože ty data v podstatě ta podstatná data, ty k dispozici máme, pravidelně jsou aktualizovaná data na stránkách WHO, data z ostatních zemí, které už se setkávají s Omikronem, tak jsou k dispozici také z hlediska, řekněme, těch epidemiologických hlášení, které jsou z těchto zemí k dispozici s ohledem k věkové struktuře nakažených pacientů a tak dále. To všechno je vlastně už jasně říká, že v tom problému budeme, protože a můžeme velmi snadno být, protože ta varianta Omikron je skutečně výrazně nakažlivější, šíří se výrazně rychleji. A to, jestli máme ještě nějaké zbytkové nejasnosti, pokud jde o virulenci, tedy patogenitu, jinými slovy, jak těžká onemocnění může tato varianta vyvolávat, tak to je druhá věc, ale v každém případě bude rychlé ovládnutí našeho území a naší populace variantou Omikron může znamenat s vysokou pravděpodobností obrovskou zátěž našeho zdravotnického systému, našeho zdravotnictví. Ještě vás poprosím, abyste rozvedl tu předchozí myšlenku. Mluvil jste o té vysoké nakažlivosti, nicméně co zatím víme právě o tom, jak těžké průběhy Omikron způsobuje? No, my víme, že v těch počtech, které zaznamenávají právě už v evropských zemích, tak samozřejmě jsou případy těžkého průběhu a jsou hospitalizace ve značném počtu. O tom není pochyb, takže původní velmi optimistické zprávy z Jihoafrické republiky o tom, že vlastně vyvolává pouze jakési mírné onemocnění a
tak to pocházelo zejména z okruhu nakažených lidí mladších věkových kategorií. A to vlastně nevytvořilo docela věrný obrázek o skutečnosti, kterou tato varianta Omikron může představovat a bude představovat. Čili nejedná se o variantu, která bude už velmi milosrdná s nějakou mírnou formou virulence, tedy patogenity. To rozhodně s tím se nemůžeme v této situaci ukolébávat a nemůžeme čekat do 29., jestli se dozvíme nějaké detaily o tom, jaké míře prolamuje imunitu imunitu lidí, kteří prodělali přirozenou nákazu, přirozenou infekci některou z těch minulých variant, případně lidí očkovaných. To je zcela zřetelné. Očkování je stále k dispozici na základě té genetické informace, kterou nesou vakcíny z té původní wuhanské varianty, takže ta nová varianta Omikron je velmi vzdálená, čili lze očekávat i přes ten optimismus, který máme už od izraelských virologů a taky od samotné firmy Pfizer, že třetí dávka významným způsobem zvyšuje ochranu, třetí dávka této vakcíny mRNA typu výrazně zvyšuje ochranu proti Omikronu. Ale víme, jak jsme na tom s proočkováním naší populace. Stále velmi, velmi pokulháváme za tím, co bychom potřebovali. To prosím rozebereme konkrétně, protože podíl očkovaných lidí v Česku se blíží k 70%. Lékaři také podali skoro 2 miliony posilujících dávek. Jak velká proočkovanost by byla potřeba, aby to bylo dost v boji proti variantě Omikron? No, byla by potřeba, víme, že s těmi novými variantami se nároky na kolektivní imunitu zvyšují, takže u delty jsme už věděli, že bychom potřebovali, řekněme, proočkovat 85% populace, což ještě zdaleka nesplňujeme a teď tu máme už novou variantu Omikron, takže myslím, že jsme ještě pořád dosti daleko. Ty třetí dávky, ty jsou pro jejich vlastníky, tak jsou velmi, bych řekl, pozitivní zprávou, ale nejsou také samozřejmě jistotou. Nicméně jsou nesmírně důležité, zcela jistě. Čili pokud budeme mluvit konkrétně o, řekněme, té časové souslednosti, jak jsme říkali, nový kabinet by případná další opatření chtěl projednat 29. prosince podle čerstvých dat z Velké Británie. Nouzový stav skončí o půlnoci 25. prosince, čili v podstatě 4 dny předtím. Co všechno může způsobit to několikadenní prodlení? No, víte, zdánlivě se zdá, že vlastně ne, že lidé budou většinou doma, budou na vánočních dovolených a podobně, ale právě proto, že vlastně se upínáme pouze na ten apelativní přístup, že vláda zdůrazňuje neustále, jak je potřeba ta osobní zodpovědnost. A to víme, že nefunguje, že skutečně potřebujeme restrikce k tomu, aby oficiálně nařízené restrikce a nouzový stav přeci jenom nějaké restrikce umožňuje, respektive vytváří, a to je podstatné. Je podstatné, jestli jsou restaurace povinně zavřené do 22, otevřené jenom do 22 hodin a zavíračka je právě v těch 22 hodin, a ne kdykoliv během noci, tak to je velmi potřebné. Myslím si, že také by stálo za to už teď v rámci právě takového nouzového stavu už teď neváhat s omezením velkých akcí, s účastí tedy několika set
účastníků. To je nepochybně také potřeba k tomu přikročit, abychom zmírnili tu razanci nástupu nové vlny, pandemické vlny komunitního šíření omikronu. Říká místopředseda učené společnosti a ředitel Biologického centra Akademie věd Libor Grubhofer. Moc vám děkuju za rozhovor, hezký den přeju. Já děkuji za pozvání a také přeji všem pěkný den.